No, v životě je pro nás nejdůležitější rodina. Jsme velká rodina, jsme rodinná firma a jsme rodina takového toho italského typu, že žijeme všichni dohromady. No a naplněná vize je, že máme společnou zábavu, máme společný vnoučata, jejich výchovu, máme společné firmy a dokážeme se společně radovat a realizovat svoje cíle i ten biznis. Takže být dohromady a společně tvořit a práci převést v zábavu, dát do toho emoce a vášeň, a to je to nejdůležitější. Hrát si, žít. No, já myslím, že můj muž řekl úplně všechno. Vzal mě vítr z plachet, takže já vlastně nemám co dodat. Je to o tom, aby život byl radost. Radost a aby práce byla tou radostí, aby jsme byli zdraví.